Rock Music napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci roku. Ahoj, Holter, Eclipse of Heaven a Anteater. To jsou další tři parádní kapely, které se tu budou dneska ucházet o vaši přízeň. No a abychom se dostali co nejdřív k muzice, tak už tu vítám nadálku mé první milé hosty, kterými jsou zpěvačka Verča a kytarista Dedy z alternativ rockový kapely Holter. Verčo a Dedy, vítejte v Rock Music, Krutý brko. Děkujem, čau, čau. Ahoj. Ahoj. Takže se slyšíme krásně, viď? Co? Jste v pohodě? Paráda. Jo. Řekněte nám, teda hlavně našim posluchačům, kde kapela Holter vznikla, za jakých okolností? No, tak tady asi bych nechala ze začátku mluvit Peťu, protože já jsem u úplných začátků nebyla. Dobře. Ale tak nějak zrod byl v Biskovském pivovaru, kde tak díky našemu kamarádovi Ondrovi Langovi zkoušíme. Takže u zdroje. No, jasně. Přesně, přímo, skoro přímo u Pípy. A začátek byl takový, že vlastně s Majkáčem, s Bubeníkem jsme si tam šli občas zahrát. Pak nám přišel Rob a v světelnou rychlosti, když to zkrátím, přišla prostě Veru, sedli jsme si a bylo. A bylo. Titul Muž ze skla. To je váš nejnovější single a ten je zajímavý ještě čím, Krutý brko? Krutý brko, tak kromě nějakého toho vizuálu asi vůbec s tím, jak jako vznikal, jo? Protože ona to byla docela bojovka. Měli jsme celkově 7 natáčecích dnů, plus jsme měli nějakou podprodukci. Po typu se ujal Cyberglass, vlastně bývalý kytarista kapely Rodian, velice šikovný člověk, a hlavní roli si tam vlastně střílel Karel Cyril Votýpka, jo? Což je takový renesanční člověk, kterému chovám úctu a který je schopný v několika oblastech, mimo hudby. Jasně. A nemůžu ani opomenout jeho družku, která nám tam dělá výborný kafe a modelku. Jasně. Já jenom ještě upřesním, že teď jsme mluvili o tom, že Muž ze skla se stal taky videoklipem, který budou moct naši posluchači vidět taky v dubnový TV Rock Parádě. Na tom jsme domluveni, že jo? Fantazie, jo. Tak jo, fajn. Tak jdeme poslouchat Muž ze skla. Nic jiného nám teďko nezbývá, tak poslouchejte. Teď navrátí, ať dno
řeky k pecím přesouval. V dunách pak stál, písek se v ohni roztékal. Tak se do žavých vod ponořil. Myslel v nich a s ním strach, že když se probudí, byla píseň s názvem Muž ze skla od skupiny Holter. Mými hosty jsou ještě stále Verča a Dedy, tady z té alternativ rockové kapely. Jak jste si vlastně užili natáčení tady toho klipu? Potom to samotné natáčení. No, já jsem si ho užil velmi. Nevím, co zbytek kapely, protože vlastně její natáčecí den spočívala v tom, že vlastně Nikča Štrubařová, hlavní maskérka, nás naplácela všemožnýma barvama kusami skla. Mm-hmm. Že jsme tam prostě dělali krátce před zeleným plátnem. No ten make-up je profi udělaný, to je jasný. Jo, ona je šikulka. A takže takhle jsme strávili asi nějakých 10-12 hodin společně. Potom už to víceméně točení se stávalo z cestování po různých koutech Moraví, Vysočiny, dali jako ty správné místa. Vlastně natáčeli jsme i ve sklárně u pana Svobody, jako jeho sklářského kmeta. A tak nějak postupně jsme to dávali dohromady, záleželo samozřejmě na počasí. Jsme čekali na sníh, potom jsme čekali na slunce, tak se to... Jasně, na déšť. No a ten jsme nečekali, ten jsme nečekali. To jste si udělali skropáče, že jo, potom ve finále. To na kameru nebylo vidět, ne? tak, to jsme tam Ale v jaký hra je sestavě Holter? Pojďte to říct našim posluchačům, protože tam je to jasně rozdaný, že jo, ty karty. Jo, tak my jsme taková klasická čtyřka, takže máme zpěv, basu, bicí a kytaru. A ty seš tam samotná ženská, viď? No, hele, možná ženská, ale no, dejme tomu jediný, tak kdo má na něco koule, že jo? Jo. Ne, ne, teďka, co se člověk dozvídá, teda, jako, no. Hele, zajímala by mě ještě vaše diskografie. Kolik jste toho stihli nahrát? Tak začínali jsme naším EPčkem, to bylo pětiskladbový album Spojení. Vydali jsme ho kdy v roce 2016? 15. Potom jsme si střihli dlouhohrající LP Pointa, a to bylo 2017, a teďka pokračujeme dalšíma věcma, který vydáváme postupně jako singly, nebo vlastně v podobě videoklipů teďka máme. No jak tu cestu chcete, jako, nebo jakou cestou chcete jít dál? To znamená, že spousta kapel teďko natočí single ve studiu, prostě v nějaký jako super kvalitě, hned na to udělá videoklip a takhle to otočí čtyřikrát do roka, aby se pořád připomínali. Je to i vaše cesta? Je to jedna z možných cest. Jo? My jsme prostě takový nadšenci a zároveň puntička, že prostě se s tím vždycky... A ono tady ten tvořivý proces je krásný, jako, jo? Ale potom ten následný proces, kdy člověk musí dát jako vlastně dohromady ty všechny prostředky na to, jo? Musí prostě zařídit ten obal a tady tyhle věci kolem, potom to nějakým způsobem dá do světa promovat, tak jako pro nás je naší cesta asi teď ta forma singlu, ale diskutivně jako nějak jako nezavrhujem. Jo? Kdo si to nezažil, neví, co to je za práci. Hele, jdeme za vaším jedním z nejnovějších singlů, ten se jmenuje Ebrieta. Co? Pustíme? Jdeme do něho. Super. Tak jo, jdeme poslouchat, no. Tak jo, Holter dneska po druhý.
předhání v rytmu mých kroků, kde zrají déšť pro jednočlenné publikum. Podium listí stromů šeří se ve světle lamp. Střechách se tančí, začíná další dějství a s ním jaro rozbřeská já. Probouzíš se, vidíš to, co já, venku svítá. V očích mám sůl, rostou utíkám, za leskem zítka. Probouzíš se, venku svítá. Na kopcích promítají krásy rán ve světle hvězd. Vítr ustal, tmavě modré plátno zlaté, hledištěm ozývá se šepot paprsků v kalužích. Vzduchem houpá vůně čerstvých dnů a svítání, teď nejdou spát, žít na střechách se tančí. Začíná další dějství a s ním jaro rozbřeská já. Probouzíš se, vidíš to, co já, venku svítá. V očích mám sůl, rosou utíkám, za leskem zítka. Probouzíš se, vidíš to, co já, venku svítá. V očích mám sůl, rosou utíkám, za leskem zítka. Probouzíš se, vidíš to, co já, venku svítá. V očích mám sůl, rosou utíkám, za leskem zítka. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla Ebrieta od skupiny Holter, jeden z jejich nejnovějších singlů, teďko úplně čerstvá záležitost. Doufám, že to tady teďko proběhlo, vážení přátelé Verčo a Dedy, jakožto světová premiéra. Je to tak? Je to tak, jo, ty bláho, tak toho si vážím. Hele, až budete slavný, tak aspoň budu mít na starý kolena, čím se ohánět, chvástat, to já rád. No, tak v příštím životě. No, jasně. Dřív to asi nestihneme, ale. Jak vznikají vaše pecky? Všichni ale dohromady to děláte, nebo je tam někdo, kdo přijde a takhle to bude? No, jako většinou je z nějaké strany vždycky podnět a my s ním potom jako nějak jako pracujeme. Jo, teďka jako myslím po té hudební stránce. Co se týká první, tak většinou prostě ten autor vždycky prostě to vezme víceméně jako od A až do Z, že chce jako přenést jako sám tu myšlenku nebo to sdělení, jo. Píše vlastně výlučně Verča nebo já, s tím, že na těch nových petkách dělala většinu věcí Verča, s tím, že my pak vždycky dáme nějak hlavy dohromady, pošlem se do prdele a pak to nějak vznikne a máme to. Hele, tady tahle tvorba se týká primárně těch textů. Když tady teda máme možnost, tak si trošku poškrapujeme ty kole navzájem, tak většinou hudební nápady padají od Peti nebo od Roba. Jaká písnička, když ti do toho skočím, Můj ze skla, ta vznikla tak, že Rob došel na zkušebnu, říkal, hele, mám nějaký nápad, půjč mi kytaru, tak to tam zahrál. Ano. A říkám, ty jo, na tom se dá makat, tak vlastně jako bez dalšího tam zůstal refrén, jinak jsme upravili trošku ty sloky a tak a jako ten hlavní motiv přijet do té věci. Jo. S kým byste se nejraději potkali na pódiu? Kde je taková vaše modla třeba ze světový rockový scény? Těch je víc, jako třeba já bych hrozně rád někdy třeba donesl pití Red Hot Chili Peppers nebo takovýmu, ale to se pohybujeme asi v
hodně vzdálený vesmíru. No. Verčo, teď už jenom stručně, mám tady na tebe jednu takovou otázku, o který, nebo předpokládám, že odpověď bude taková, jako jak si myslím teďko v mý Makovici. Přemýšlela jsi taky někdy třeba o nějaký účasti v těch báječných soutěžích, jako je třeba Superstar? No, víš co, to je docela sranda, že já jsem vlastně 15 nebo 16 zkoušela svoje štěstí v X-Faktoru, protože samozřejmě jako takový ten alternativní týdej, ten nepůjdu do té Superstar, že? No jasně. X-Faktoru. No, sranda je, že tam jsem neprošla samozřejmě do dalších kol, protože porotci mysleli na mou další hvězdnou kariéru v Holtu, že? Ano. Takže, prosadíš se jinak, prosadíš se třeba tady a nebude to dlouho trvat. Uvidíš, jako ten potenciál té kapely je poměrně dost velký, takže hlavně vydržte spolu, to je to nejdůležitější. Řeknete nám ještě, kde vás najdeme na netu? No, tak ten základ je asi www.holter.cz. Ano. Pak se vedem v Facebook, www.facebook.com/holterband. Ano. Holterband, ano. A potom si vedeme Instagram. Jasně. Instagram, YouTube a nezapomeňte nás hledat na YouTube a Instagram pod pojmem Holterband, protože jedni polští kolegové nám dali název v roce 2017, že byste mohli najít nějaký metalový. Sviňárna, tak. Jasně, já vám moc krát děkuju, že jste si udělali na mě takhle čas, že jsme tady mohli zahrát vaši muziku a ať se vám daří. Hele, taky děkujeme, ať se daří tobě. Kyparisos, tak se jmenuje další novinka od skupiny Holter. Myslím si, že to je další světová premiéra tady v pořadu Rock Music, tady na tom rádiu. A potom tu přivítám Standu Čecha z Eclipse of Heaven, ale teď už Holter, poslouchejte. Když se tvo dostrání zaselo zvědavost a v začalo nacházet svůj účel. Když svatavým nádechem vpletlo se do šedin a zlé duše snití tkalo život zpět do stébel. Pak v nehybných hladinách rozezněl svůj hlas. Tak čekal si na tyhle tóny, probudil se z tíní, ze spáku lákali vás, aby pak lavinou sníh a led vše na popel spálil, závějí uvízla a překrása laň, pevně se chýči skrý. Když jí nechal zdát, v závějích uvízla, pád řeká sáleň, pevně se chýči skreš, nechceš jí nechat zdát. Když se dostrání zaselo zvědavost a v kopcích začalo nacházet svůj účel. Když zlatavým nádechem vpletlo se do šedin a zlé duše snití tkalo život zpět do stébe. Na popel spálil,
první ryze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat v celorepublikovém vysílání na televizi Rebel 2, dále na televizi B1 a na YouTube. Kompletní informace i včetně hlasovací tabulky najdete na rockparada.cz a nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o velký balík rockových dárků. Mým dalším dnešním hostem je tady naproti mě sedící Standa Čech, kytarista a zpěvák skupiny Eclipse of Heaven. Stando, ahoj. Ahoj, ahoj. První otázka na tělo, jo. Stando Čechu, co máš společného s Františkem Ringo Čechem? Vůbec nic. Nejsou tam žádný geny? Ne, nejsou, bohužel ne. Jo, bohužel, no, tak jasně, no, tak František Ringo Čech je považován za císaře českého hard rocku, ale tu muziku můžeš, ne? Hard rock, jo, určitě, jako určitě. Kdy a kde vznikla kapela Eclipse of Heaven? Tak vlastně kapela Eclipse of Heaven vznikla v Poděbradech. Uh-huh. I když každý z nás je trošku od někud jinde, ale vznikla jako takový ten počátek kapely Eclipse of Heaven vznikl v Poděbradech. Uh-huh. Dobře, dáme si teďko od vás pecku s názvem Hero, tak než jí zaplejem, tak co nám o ní můžeš říct? Tak skladba Hero vlastně je z našeho druhého EP, který jsme vydávali rok 2019. Uh-huh. A zároveň jsme na ní teďka natočili vlastně poslední vlastně videoklip, kde ještě vlastně s náma spolupracoval Honza Svatoš, který vlastně screamoval a hrál na basu. Tady ten parádní videoklip, já už jsem ho viděl, je hezky udělaný. Děkuji. K té muzice razantní, co děláte, tak se to hodí jak prdel na hrnec, když to tak řeknu. Kde ho můžeme vidět ještě? Můžete ho určitě 100% vidět na YouTube, na našem kanále Eclipse of Heaven. Máme ho i jak na v odkazech, jak na Instagramu, tak i na Facebooku. Mm-hmm. Ještě připomenu našim posluchačům, že v dubnový TV Rock Parádě se bude ucházet o postup do nejvyšší trojky. Tak teď jdeme poslechnout Hero a Eclipse of Heaven dneska poprvé. Poslouchejte. Everything I wanted is to be everyone's friend. Now I'll tell my story. So haunted, yet no different from them. Why do they keep chasing? Just hear me cry. To stay alive, I need a hero. It's power time. You save me. You save me. To stay. I need a hero, it's about time, you save me. World, can you hear me? My faith spins in the void. Take these words and curse them all. Songs I'm writing, use them all to set me free. Now I scream pain to let it out. To save your life, I need a hero. It's about time. You save me. You save me. To save your life.
To byla píseň Hero, vlastně nejnovější věc, jedna z nejnovějších věcí, na kterou vzniknul i videoklip. Mým hostem je ještě stále Standa Čech z kapely Eclipse of Heaven. Zdravím. Od mikrofonová zdraví Kusovka. Stando, kolik titulů jste stihli z Eclipse of Heaven celkově natočit? Tak vlastně celkově jsme natočili dvě EP a jednu kompletní CD a teď vlastně makáme na druhém. V jaký hrajete sestavě? Někde na fotkách je vás pět, někde jste čtyři, tak jak to je? No, je to tak, že vlastně historie Eclipse of Heaven vlastně padá až nějaký do roku 2008, kdy to ještě vlastně začalo pod názvem The Groceries. Uh-huh. Tam nás bylo celkem šest. Uh-huh. Samozřejmě to byla taková ta typická garážová kapela, no ale ten počátek Eclipse of Heaven vlastně vznikl po prvním albu, kdy nás vlastně bylo pět. A samozřejmě jako každá jiná kapela jsme se pak nějak způsobem nedokázali dohodnout a nedokázali jsme pokračovat dál. To tak bývá. Což tak bývá. Takže vždycky někdo jako buď odešel, anebo teda, když už teda jsme byli v té kompletní sestavě, což je čtyři lidi, tak zase opět někomu se naskytla třeba příležitost hrát někde jinde, tak tu příležitost vzal a tím pádem nás tím jakoby sice nějakým způsobem bojkotoval na určitou dobu, ale my jsme se jako vždycky určitě jako nezdáváme a seženeme se někoho jiného. Udělal chybu. To určitě. Protože já si myslím nebo cítím, že tady ta kapela půjde nahoru. Já to doufám. Já v tom doufám. Jak se daří koncertně? Přeci jenom za těch 12 let už máte něco nalítáno. Těch Maidenů, viď, Stando, ty bláho. Je na co vzpomínat. Tak třeba který ty koncerty vám byly nejmilejší? Nebo nejpodstatnější? Nejpodstatnější asi určitě pro nás byly asi TPCA Fest, který byl v Kolíně. Vlastně to byla jedna z takových těch větších akcí. Určitě velká akce pro nás byla a to bylo velký i překvapení, byla Sázená minulý rok. To bylo úplně fantastický, protože zrovna to hrál teda i hokej mistrovství. A my jsme mysleli, že tam vůbec nikdo nebude. Jo. A teda bylo úplně úžasný mejdán, ty lidi se skvěle bavili a bylo to fakt, bylo to takový fakt to bylo super. Fakt si to jako ten člověk jako užil a my jsme si to užili. Že na to člověk nezapomene. Přesně, že na to člověk nezapomene. Určitě Majáles u nás v Nimburce. Tam už jsme vlastně hráli dvakrát, tak to pro nás je taky takový velký. A hlavně se hodíte, že jo, jako mladá kapela na takovouhle akci. A jinak určitě s kapelama, se kterými jsme hráli. Hráli jsme s Checkpointama, hráli jsme s Loco Loco, se Satisfaction. Takže to všechno myslím, hodící jsou, se. Přesně, to jsou všechno kapely, které se k tomu hodí, k tomu stylu. Takže. Dáme teďko od vás You. Ta vznikla kdy? Ta vznikla vlastně minulý rok. A vlastně vznikla jakoby k tomu našemu EP s názvem Solitude. Issues. Mm-hmm. A je to takovej z těch tří na tom EPčku je to takový největší jako mainstreamovka, tomu říkám. Mm-hmm. Ano. A to nevadí. Je to takový z mýho srdce, no. Je skvěle udělaná, tak ji pojďme poslechnout. You a Eclipse of Heaven. You look at me. Changed my life. You didn't say anything, but just now I have to do something, but I didn't know what. Something happened. We were together. You won't see me cry because you won't say goodbye. Say goodbye. You won't see me cry because you won't say goodbye. Say goodbye. Thought you loved me. Everything I used to be. Everything was alright. It's alright. I used to be a saint.
I fell, I lost you. I lost you. Právě nám dozněla další nářezovka, když to tak řeknu, i když si tady předtím, než jsme ji pustili, řekl, že to je vaše největší jako mainstreamovka, to znamená komerčně malinko myšlená věc i do médií, tak tomu se nebraňte, protože když je to takhle uděláno, tak si myslím, že to je všechno v pořádku. Mým hostem je pořád Standa Čech, tady vlastně lídr kapely Eclipse of Heaven. Stando, co vás na té muzice baví nejvíc? Jsou to ty časy strávené v partě ve zkušebně, skládání té muziky tam, nebo ty koncerty samotné, nebo ty mejdany potom po těch koncertech, vej, holky, šatna, koziven, podpisy, co? Každý. Ne, takhle, no. Co nás vlastně na muzice nejvíc baví, je vlastně přesně to, co všechno očekává se od té hudby. Hmm. Nás baví to, že jsme skvělá parta, která miluje tu muziku, posloucháme tu muziku. Já jsem teda i hodně více žánrově jakoby zaměřený, takže jak třeba? Já poslouchám i country americký, mám rád, jo. strašně miluji americký country. Šáhneš si třeba do 70. let na Sweet třeba, nebo určitě, Deep Purple, tak určitě, je fakt, jo. Jo, určitě Deep Purple. Tak to byli borci, že jo? Mám rád, vyrůstal jsem, vlastně tátu jsem vyrůstal na Kysácích, že jo, Bon Jovi, takže tyhle ty staré AC/DC, Iron Maiden, Def Leppard, všechny tyhle ty jako kapely starý, takže na tom jsem já vyrůstal. A rád si to i doteďka poslechnu. Ale jsem i zastánce toho, že by se člověk prostě v té muzice měl jakoby rozšiřovat, měl by mít velký obzory, aby prostě nezůstal na jednom místě a nedělal vlastně pak ve výsledku identickou hudbu. Takže já odhadnu, Five Fingers, Dead Punch je kapela, která se ti líbí. Líbí se mi. Tak, jsem to trefil, jasně. Co by vás jako kapelu tak jako nejvíc potěšilo? Výhra v loterii? Nebo by stačilo to, že byste začali jezdit tradiční rockový festivaly, vícežánrový. Určitě. S tím, že by před pódium stálo 2000, 3000. Jo, to je určitě 4-5 tisíc lidí. To je takový náš velký sen. Určitě, určitě to je takový náš velký sen, rockový festivaly. Ale asi taková naše největší, my tomu říkáme takový to, že to, čeho bychom si chtěli jako dosáhnout určitě z nějakým dobu, tak to vyprodaná Factory. No jasně, no. Tak to by se chtělo Karlín, třeba napíchnout, víš, jako ze začátku třeba na ty Dimitry, kam byste se hodili žánrově, zkusit tam jako zaseknout drápek. Já myslím, že by se to i klukům mohlo líbit a oni vlastně takovýmhle kapelám teďko nějakým způsobem podporují kapela, která se jmenuje Černá a tak dále. Jsou skvělý. No, ano, tak, ale je to ta krev současná s tou energií, kterou dáváte vy taky. Jako. Určitě, no. Určitě. U nás je vlastně největší problém, že vlastně u nás moc nikdo neví, no, takže. Tak proto tady taky sedíme, protože když jsem si poslechnul tady tu vaší razantní muziku, tak jsem si říkal, tak tomu dáme zelenou v rámci mých možností. A taky samozřejmě přispění lidí, kteří na těch rádiích, kde to vlastně
všechno probíhá tady ten pořad, takže tomu dávají zelenou, tak to musím všem poděkovat programovým ředitelům a tak, víš, jo? My děkujeme. To je krásné. Jasně. Nějaký kontakty na vás by mě zajímaly, aby se lidi mohli podívat na vaše videoklipy, poslechnout muziku, protože my si tu pustíme ještě jednu věc, tak jak takže kompletně všechny videoklipy a informace o nás jsou jak na facebookové stránce Eclipse of Heaven, to samé je na Instagramu, taky pod Eclipse of Heaven, a máme vlastně oficiální YouTube kanál, též Eclipse of Heaven. Jasně, vlastně takže klasiku. Všechny informace. Máme Spotify, máme Benzone, takže všechny tyhle sítě. Slíbil jsem ještě jednu pecku od vás, bude to Inside, to je z jakého titulu, nebo z jakého roku ještě řekni? To je taky EPS Issues z roku 2019. Takže teď Inside od Eclipse of Heaven a ještě si počkejte na kapelu Anteater, ve který hraje nebo kraluje za mikrofonem zpěvačka Andy, ale teď už slíbení Eclipse of Heaven a Inside. Stando, já ti moc krát děkuju. My děkujeme za pozvání. Za to, že jsi za mnou dojel, že si myslím přivez takhle skvělou muziku a držím palce. Krutí brko, ať to klapne. Já doufám, děkuju. Jo, ahoj. Ahoj, ahoj. Mr. Pot in my head, carry the feeling which I dread. My mind is covered by this fear of life. Shards of glass in your eyes, you carry the truth, but I see lies. Lies, deceit, and broken hearts is what make us hurt. To byly nový pecky od Eclipse of Heaven a já už tu vítám zpěvačku Andreu Kohoutovou z alternativ rockový partičky Anteater. Andy, posílám pusu takhle na dálku a vítej v Rock Music Radio Show. Jo, taky zdravím, ahoj. Ahoj. Děkuju. Jak vlastně vzniknul název Anteater? To jste nějak ulítlí v kapele na mravenečníky? No, taky. Mravenečník je super zvíře, my si trošku ujíždíme na takových bizarních zvířatech. Ano. Ale my když jsme dávali asi před dvouma třema rokama kapelu dohromady, tak já jsem původně hrála na kytaru a scháněli jsme basáka. A oslovili jsme našeho no, kamaráda, který fakt má rád mravenečníky, v té době říkal, že si mravenečníka pořídí jako domácí zvířátko, tak jsem mu říkal, hele, pojď s náma do kapely, když budeš v kapele, budeme se jmenovat Anteater. No, nenechal se zvykat, takže
nakonec to dopadlo tak, že jsem basu do ruky vzala já a názvěř nám zůstal, takže takhle nějak. Takhle asi nějak jste vznikli, jasně. Já bych si teď od vás dal jednu takovou z těch, bych řekl, hodně zdařilých pecek, která je z roku 2018, není to úplně ta nejnovější, vaše nejnovější pecky, na ty se dostane samozřejmě v dnešním dílu, ale ta pecka se jmenuje Last Holiday, tak to je vaše studiová prvotina? Jo, jo, to je náš úplně první single, se kterým jsme vykročili do světa. A jestli můžu ji trošku představit, tak Last Holiday vlastně pojednává o tom, o posledních prázdninách, složila jsem ji potom, co jsem dokončila vysokou školu a musela se nastoupit do pracovního procesu, takže takový rozloučení se studentským životem. Slečná rockerka je intelektuálka, že? No. Ale tak to chodívá, no, ale to je v pořádku. No jo. Tak jo, jdeme poslouchat Last Holiday, tak aby jsme se vlastně dozvěděli, jakou muziku vůbec děláte. Je parádní, tak jdeme poslouchat Last Děkujeme. Holiday. No, Antítr. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla píseň Last Holiday od skupiny Antítr. Je to vlastně jejich single prvotina z roku 2018. Mým hostem je tady zpěvačka Andy ze skupiny Antítr. Od mikrofonu vás zdraví Kusovka. V jaký hrajete sestavě? Tam, když jsem pátral, tak mi to bylo takový docela jako... že někde stojí za mikrofonem jenom, z fotek, víš, co jsem tak vysledoval, nebo z YouTube videí. Někde hraješ na basu a zpíváš. Jak to potom tahnete bicí a kytara dohromady? To máte nějaký převodníky jako oktavery, takže tam ta basa vlastně jako funguje, i když ty jenom zpíváš? Takhle. My máme v kapele ještě čtvrtýho trochu neviditelného člena, Rolanda.
A funguje to tak, že si ve zkušebně nahrajeme vlastně basu do určitý písničky a ta pak jede přes Rolanda a přes linku ke zvukařovi ven do lidí, jako kdyby tam byla opravdu basová kytara. Takže takhle to mám asi zatím ve dvou songách. Každopádně já bych chtěla určitě víc písniček, protože když můžu jenom zpívat, tak je to zase jiný druh energie a mě to hrozně baví si to s těma lidma užít. Jo, takhle. To je mi jasné. Takže když máš na krku basu, Suzy Quattro, že jo? Tak tě to tak nenabíjí jako ten koncert, jakože tam musí řešit dvě věci. Ale já ti něco řeknu, jo. Já jsem se docela jako dlouho poflakoval v té rockové sféře prostě a bavilo mi to, jak mám za sebou krásný rockový život. Jako zpívající bubeník. A musím ti říct, že mi to vždycky nejvíc nabíjelo, když jsem za těma bícíma zpíval. Tak jenom kvůli tomu se ptám, jako, že to, jak to máš, no teda. No, oni jsou to takový dvě rozdílné role, jo, každá. Pro mě je to takové jako přináší něco jiného. Určitě bych se nechtěla basy nebo kytary vzdát, protože to mě baví samozřejmě taky, když zpívám a hraju. Hlavně ale je to říkám strašně sexy, že jo, na tý ženský, jako basová kytara čtyřstruná, to prostě není víc na pódiu. Jako je to vše taky dobrý, takže já se to určitě vzdávat nebudu. Přemýšlej o tom. No, určitě basy se nevzdám, ta musím říct teda, že po nevím kolika letech, co hraju na kytaru, jsem zjistila, že basa mi sedí víc, no. No jasně. Přišla jsem na to trochu díl, ale aspoň, že jsem na to přišla, že jo. Ale každopádně, jak už jsem zmínila, tak když jenom zpívám, tak je to zase jiný druh energie, když se do toho víc opřít, ale s tou basou prostě mi to taky baví pařit, takže. Když jsme u téma koncerty, na který vzpomínáš nejraději vaše koncerty, no. Antitr? Tak to máme za sebou teprve dva roky hraní. Ten první rok jsme se to tak oťukávali, ale určitě pro nás, pro všechny tři, byl nejvíc koncert minulý rok na Rock for People v rámci mezinárodní soutěže Planet Rocks. To bylo prostě super. Atmosféra, i jsme tam pak zůstali, že jo, na celý festival, že to byla taková kapelní dovolená. A skvělý byly i všechny koncerty v rámci soutěže Muza pod lampou, ty mě taky hrozně bavily. Ano. Skvělý lidi a každý koncert má něco do sebe, ať je to venku nebo v klubech, prostě nás to baví a když se lidi dobře baví a dávají nám energii, tak my vracíme zpátky, je to super. Můžu mít takovou osobnější otázku, i když to půjde takhle jako do éteru mezi lidi, jako mezi hodně lidí? Zkusíme to. Jo, můžu, jo. Tak co je pro tebe víc? To rockový pódium anebo sex. A teď řekni rockový pódium A a sex B. Nemusíš to rozvádět. To jsou dvě takové dost jako věci, které se nedají srovnávat. Ale souvisí spolu. Obojí je důležitý. Souhlasíš? Obojí je důležitý. Jasně. Tak jo, tak díky za upřímnost. A dáme si od vás další pecku a to už bude vlastně z těch nejnovějších. I Again You World. Souhlasíš? Yes. Tak jo, tak jdeme. Další parádní kompozice od Antitr právě teď pro vás. Poslouchejte. We'll be right back.
Právě nám dozněla pecka od skupiny Anteater. Je to jeden z jejich nejnovějších singlů, který dostal název I Against Your World. Tak mým hostem je ještě stále Andy, zpěvačka a basová kytaristka skupiny Anteater, tedy mravenečníků, že jo, viď? Andy, co? Ano, ahoj, zdravím. Vaše EPčko jako debut Last Change, kdy vyšlo a kolik je na něm celkově písniček? Tak vyšlo magický datum 2.2.2020. Jsou na něm 4 songy a nahrávali jsme ho v lednu 2020 v klatovském studiu Ex Avik. Vlastně byla to cena za první místo soutěže Muza. Ano. Tak jsme to pěkně spojili, jako i takový poděkování. No, tak to jste byli šťastní, že jste to tam všem na Muze natřeli, že jo? Jako, hrozně moc, jsme to nečekali vůbec. Ale ono není divu, protože tvoje energie, kterou ty dáváš na pódiu, není jen tak prostě jako ne normální, to je blbý příměr, ale jen tak vidět. Jako. No, jako vlezeš na pódiu a je to tam. No. Je to tam, jasně. Je to tam. Kdo u vás píše muziku a kdo texty? Podílíte se všichni tři, nebo přijdeš ty a řekneš, já tady mám jasný základ, takhle bych to chtěla. Kluci, prosím, pojďte za mnou. No, my fungujeme fakt jako tým. Někdo přinese nápad, většinou ho ve zkušebně nějak dotvoříme, uděláme jednotlivý části a do toho potom skládám zpěvový linky a jako poslední přichází text, který většinou píšu já. A někdy kluci pomáhají, když si fakt nevím rady, tak mi pomůžou i s těmi texty. Jasně, dobře. Jaký máte plány s kapelou Anteater? Kam byste to chtěli dotáhnout? Jako víš, kde by byla ta největší spokojenost? No, mně by se samozřejmě líbilo jet nějakou pěknou klubovou šňůru, že jo, aby nám tam chodilo dost lidí, nebo ono stačí i málo lidí, že jo, aby byla dobrá atmosféra. Ano. Obět velký festivaly. A to, co se týče koncertu, že jo, až to bude možný, tak měli jsme domluvený na letošek zajímavý akce, tak já doufám, že se i uskuteční, když se třeba posunou. Hele, to všechno jinak pomine, tady ten mazec, to už já už to ani nechci sledovat, abych tě pravdu řekl, protože to je strašně moc okolo lidí. A no, tohle to všechno bude v pohodě. Já tomu strašně věřím, že všechny koncerty se vrátí. No jasně, a myslím si, že lidi budou chodit ještě víc. Jo, že to si to užijem, že jo, konečně tu nabitou svobodu ano. Zpátky, jo, bude ano. To super, já se na to taky těším. A jinak, co se ještě plánů týče, tak určitě máme v plánu videoklip a ještě nějaký nahrávání na podzim nebo v zimě. I can save you, dáme to, co? Jo, další to tam. Další kytarový nášup, tak já ho tam cpu do toho éteru. Tak poslouchejte, Anteater, dneska po třetí.
Máme za sebou pecku s názvem I Can Save You, což je jeden z nejnovějších singlů skupiny Anteater. Řekni nám, kde tě najdeme s kapelou na netu, už jenom prosím stručně. Jo, najdete nás na Facebooku, na Instagramu, na Benzonu i na YouTube. Normálně napište Anteater, případně Anteater Oficiál, nebo koukněte na Facebook Rock Parády a tam je přímo odkaz na naše facebookové stránky, kam dáváme všechny aktuality. Nějak. Krásný. Andy, já jsem rád, že jsem s tebou mohl pokecat aspoň takhle na dálku v současném. V současném světě to prostě jako nejde se úplně scházet, ale věřím tomu, že se uvidíme někdy někde i osobně. Tak měj se zatím krásně, pozdravuj kapelu a ať se daří. Moc děkujeme, díky, ahoj. To je pro dnešek všechno, příště frčíme dál na vlnách českého Big Beatu s Vysacím zámkem a skupinama Self-Made a Pleasure Without Problems. Od mixu vám mává Prochor, od mikrofonu Kusovka. A vážené rokeřice, rokeři a popřípadě i rokerčata, už teď se na vás těším zas příští týden.